Dobrý den, dneska vám ukážu pozemek, který se nachází v Praze, nachází se v újezdu Nad Lesy. A my jsme sem teď přijeli, je pondělí odpoledne, špička, a trvalo nám to z IP Pavlova přesně 32 minut. Takže není ani daleko od centra Prahy. Pojďte se se mnou podívat, jak pozemek vypadá. Pozemek se nachází v Ježovické ulici na úplném konci obydleného území. Z jedné strany sousedí s příjezdovou cestou, z druhé strany jsou mladí sousedé a ostatní dvě strany jsou lemovány lesem, který zajišťuje klid, soukromí a velmi příjemnou atmosféru. Na pozemku si můžete postavit svůj vysněný domov. Všechny sítě tu máte k dispozici. Tak se mějte moc hezky a pokud se budete o pozemku chtít dozvědět víc informací, tak se mi ozvěte.